Selten. Und du Snap. Dobrý. Tak, krátký rok po chodě, takže já obsudíme. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4. Postoloprdské mažoretky. Thank you.
tedy startovní číslo 7. Děkujeme. Kompletní děti, starší dámy a pánové, toto je za námi. To je přímo vzorový nástup. Tak, děkujeme hudbě, to byl nástup prvé šestky. No a teď každá z vás bude pěkně mít svoje solo a ještě předtím řekne svoje jméno a křestní a příjmení. Dobrý den, já jsem Barbara Korandová. Takže dámy a pánové, vystoupení dvojky postoloprcké mažoretky Barbara Korandová. Stoloprcké mažoretky. A to byla první šestka. Náhoda tomu chtěla s čestnou výjimkou. Podívejte se, že se seřadili málem takhle se stupně, jenom tady tu. Ale jinak úplně perfektně. První šestka, vy jí tleskáte, hudební doprovod. Jednička Eliška Kovaňová. Čtyřka Johana Opasová, Rondo, Sofie Pospíšilová, Ohelnice a Gabina Jirku, Pusinky Říčany. No ještě hrajte ještě. No a my vám prozradíme, že takzvaně nejmenší nakonec. Tak jim zatleskáme a pořádně. Děkujeme. Tak máme tady od 19 po 24, pěkně vedle sebe, teď 24. Dobrý den, já jsem Betuška Balfová. A reprezentují postoloprcké mažoretky. A půjdeme dopředu, 24. To je tedy Alžběta Wolfová, která vás zdraví a která má své vystoupení. Mažoretky. Tak, pojď za náma dozadu. Tak. A muzika bude hrát a odcházíme. A ještě předtím řeknu, že všechny minibisky ve 2 hodiny budou mít nástup. Tak, teď se loučí Aneta Gorecky, Pusinky Říčany, Natálie Odehnalová, Baby Lentilky Holešov, Rozálie Švejdová, Sokol Pomníky,
kosmonosy, Stella Bosmanová do hlub, Abigail Reiter, Kopretin, Genovrovince a Alžbět Holomková, Kostoloprdské mažoretky. Děkujeme. Tam ty dva, ale jsou úplně velký, ale jsou tam pořád. No, nemůžu mají auto, protože včera... Ale to včera nebyla překážka pro některé. Jako dva Everesty. Jo, kde je tady sraz? Jste namazaný uchodě. Kdy? No paparazzi.